Jednou z dominant města Skalná je farní kostel svatého Jana Křtitele, který nutně potřebuje opravu. Místní farnost to vzala za své a podala žádost o finanční dotace v rámci programu Cíl EUS Česká republika Svobodný stát Bavorsko 2014 až 2020. Kostel svatého Jana Křtitele byl založen řádem německých rytířů. První písemná zmínka o skalenském faráři Heinrichovi pochází z roku 1295. Původní gotický kostel byl poprvé doložen roku 1320 v nejstarším farním inventáři řezenského biskupství. Počátkem roku 1704 se Trautenberská vrchnost rozhodla přistoupit k přestavbě kostela. V roce 1705 až 1709 započala přestavba původně gotické stavby do barokního stylu. Většinu stavebních nákladů nesly Trautenbergové z Horní a Dolní Skalné. Na konci roku 1709 vysvětil nový kostel dominikánský administrátor otec Ludvík Trinstler. Roku 1834 získal kostel varhany, které zhotovili bratři Millerové z Chebu. Dne 6. července 1810 došlo k poškození kostelní budovy požárem. Za oběť plamenům padl zejména krov z věží. Následně byl kostel nákladem 47 555 zlatých a 6 krejcarů obnoven a rozšířen. Dne 19. března 2017 se konalo slavnostní zahájení projektu číslo 92 v rámci příhraniční spolupráce Česká republika Svobodný stát Bavorsko ve Skalné v kostele svatého Jana Křtitele. Hlavními hosty byli farář místní farnosti Piotr Libner, páter farnosti Neusorg Hans Riedl, dále přijal návštěvu starosta partnerské obce Neusorg Petr Koenig a nemohla chybět ani starostka města Skalná Rita Skalová. Po úvodním slovu začala kulturní část programu a diváci si užili skvělé odpoledne nabité hudbou v kostele s úžasnou akustikou. Návštěvníkům se představil kostelní chor z Neusorgu, který slovem provázel páter Hans Riedl. Dále zazněly nádherné písně v podání zpěvačky Hanky Bělohoubkové. A poté přišel na řadu solový houslista, původem český rodák, který se usadil ve švýcarském Curychu, Marek Pavelec. Ten svým vystoupením ohromil publikum natolik, že si vysloužil potlesk ve stoje. Na závěr programu se představil oblíbený ženský sbor Luběnky, který publikum roztancoval a poslední píseň věnoval i faráři místní farnosti Piotru Libnerovi. Atmosféra byla naprosto ohromující. Všichni se velmi těší na novou tvář kostela svatého Jana Křtitele a díky tomuto unikátnímu projektu se mohou těšit i na mnoho dalších kulturních akcí a také spolupráci města Skalná a partnerské obce Neusorg. Pokud chcete kostelu svatého Jana Křtitele ve Skalné pomoci i vy, u další kulturní akce na viděnou.